Čus lidi, já jsem Zmrzlina, vítám vás u dalšího videa a toto je speciální video a to za 20 odběratelů. Připravil jsem si pro vás takový menší challenge, jsme zase venku a připravil jsem si pro vás křížda challenge a připravil jsem si tu jednoho pomocníka, pojď sem. Čau. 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 A on po mně tu křídu bude házet. Tak jo, nic, já se jdu přesléct. Takže jsme se už vybavili, já už se přeslečím do plavek. Vzal jsem si radši brýle, radši do očí mi to nepadá. Tak můžeme jít asi na to. 3, 2, 1, teď. To bolí. Ještě, házi. Co? Aha, podle mě to na mě házíš. A ty jo. Teď už mi trošku z té křídy oklepal. A jelikož jsem docela byl zabarvený, tak jsem si pro vás přichystal ještě jeden challenge. A to je, že si na sebe vyklopím docela studenou vodu, když je to léto. Vodu máme, jo. 3, 2, 1, teď. Tak jo lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Jestli se vám bylo, dejte like a doufám, že překonáme 50 odběratelů a bude další challenge. Tak.